No neboj, Kristýnko. No, ovečko. Ale no. Víš, krásný kožíšek a hlavičku, tak. Že už to jde. Já ti to dám šampon. Musím pěkně namočit. Ocásek ještě nemá, zadečený námoč kouchaný s výškou. No víš. No, už se ti to líbí, víš. No. Tady hlavu měš? Jemně, no. No, dáma už drží. Dáma už drží. Tak, bude šamponek. Tak, dám tu ruku Na ruku. Dobře, stačí. Tak, ale tak. Ty jsi krásná. Jsi dres. Držínkej, kožíšek uměný. No, já ti nemáčím hlavičku, já vím, že kočičky nemají rádi, když se jim máčej hlavičky. Tady se špína ze Sicílky. To je naše šmudlice. Všecku nedobrotu s ní vymáčíme. Všecku jí bříšečko za krčkem, tak. jak tam leží. Počkej, tady je celá šamponová, víš, to s tím si vymíne, to nemusí olizovat. To hlavně, to má rád, když dlouho. Ale ne. Ale už to bude. Ještě trochu, no. Ještě tady zadeček. Dívej, jak to s ní jde. Jo, tam drápí. Si nemůžeš tady drápat, no nezlo. Musím tě chytit klobuckým chlatem. Že to nebaví? Ne, prostě už až tady to má več, tě z toho dal moc. Že to musíš pěkně. Když tak si naleď sprchu a vysprchuju. To se zblázní. To je zblázně, to mám to udělat. Škoda vody. Ne, škoda vody. No. Šinko, to na to říkáš, Šíšulo. Už to bude dobrý. Tak ho pustíme, ne? Ne, to nemůžeš tak pustit, no, tady máš ručník. Můžu vytřit trošku. To musíš jak děcko zabalit. Tak to si nechám na tobě. No, já to nechám na sobě. Žinko, Deši, co ty nebudu to dělá? To tě pustíme. Hodíme, kde to musí tak. Druhý ručníček ještě, ten je mokrý. Ale moc neprotestuje. Ne. Asi fakt to dělá ne dobře, tak jako... Je to pro moc, běží. Tak se to podívej se na něj. Podívej se na něho. Pěkný, já to vajta čištěnka. Mistříkrát škrábla. To mě blbě drží. Je to dobré, že? Je to dobré? Příjemný, že? Ještě nestezuje. Osvěžující. Zítra jdeš na pedikuru, takže musíš být čistůnka. Ale ona byla čistá, ona byla fakt. A jo, a jako musíme kožíšek. Tak je. Dobrý.